no more. Ain't no more time for taking your chance. Jam, take a jam to the summer romance. Wave your hands in the air, everyone and everywhere. Move your body, jump around, check it out with the sound. Everybody, everybody, get up and sing it loud. This is the sound that makes you feel proud. Everybody here tonight, we will never start a fight. Ooh, baby. Nyní se nacházíme v Roudnici nad Labem dne 2. září 1995, kde začínají probíhat oslavy 130 let sboru dobrovolných hasičů. Na oslavách se taktéž zúčastnili majoretky ze Štětí. To všechno vás čeká od 13:00. Nyní po najetí techniky si můžete tuto techniku prohlédnout od té nejstarší ošetřované s láskou až po tu soudobou, která vyjíždí
zásahu. Takto se nám představili majoretky ze Štětí a nyní vidíme orchestr z Lidové školy umění v Roudnici nad Labem. A účast hasičů na akcích jiných spolků. V 10 hodin začalo slavnostní zasedání ke 130. výročí. Že bylo přístupné i ženám a mládeži. Jsou ženy i dnes mezi námi, jak v našem roudnickém sboru, tak i z ostatních sborů, které nás poctily svou návštěvou. Chtěl bych všem ženám dnes při této příležitosti poděkovat, ale nám mužům umožňují, abychom v hasičském hnutí mohli pracovat, doktora Kořáka a doktora Ještěho, kteří vybudovali dokonale vycvičenou samaritní službu. Již tehdy si naši předchůdci uvědomili, že vedle hašení požáru je třeba poskytnout i zdravotní ošetření a další služby. Samaritní službu na přelomu století je možno tedy považovat. Jeho zásluhy v pozdějších letech ocenila podzimská župa hasičská trvalým zanesením jeho jména do názvu župy, což můžete vidět i na župním prakoru. Jindřich Michálek a zhruba asi před 5 lety jeho potomci přemístili jeho ostatky do Prahy
ale v Roudnici na Hřbitově byl zabit. Bylo postiženo světovou válkou, kdy mnozí odešli na bojiště a mnozí se již nevrátili. Hasičské hnutí však neupadlo a při vzniku první republiky v roce 19 hovoří k historii našeho sboru a k historii hasičů. Slavnostní schůzi zahájil člen sboru dobrovolných hasičů František Zděnek. Jedno přivítání. Mezi námi také jsou dva naši spoluobčané, kteří dlouhá léta pracovali v našem sboru dobrovolných hasičů. Později ještě se ocenění jejich práce vrátíme, ale jsou to manželé Láskovi, které mezi námi dnes také vítáme. Před svým 50. výročím trvání minulého století šířilo v Čechách po vzniku již zmíněných sborů ve Velvarech a v Roudnici nad Labem lavinovitě a zhruba po 20 letech bylo možno již hasiče počívaní profesionální i dobrovolní hasičů velké částky, včetně nákladu na jejich. Přesto si dovolím říct na rozvoji samaritní služby. Mimořádnou osobností v Roudnici a Váženskou léčbu s neodkladným termínem. Proto nemohu dnes být mezi vámi a spolu s vámi se radovat z úspěchu vašeho sboru dobrovolných hasičů za hodných 130 let. Přijděte prosím moje pozdravení a přání. Lidé oceňují tím, že nějakým způsobem ve svých pocitech a ve svých konáních vlastně zjišťují, že mají určité bezpečí. A já děkuji vám za takové výročí založení vašeho, nebo ne vašeho, ale dobrovolného hasičstva v Roudnici jako takového. Je příjemné ve všem tom sporu, který v poslední době prožíváme, je příjemné se na chvilku zastavit a připomenout si, co všechno vlastně v té hasičně děláme, jak to děláme, jak dlouho to děláme, kolik plnění úkolů v té hasičně. Děkuji za pozornost. Slavnostního zahájení se takto zúčastnil zástupce dobrovolného sboru hasičů z Velvar. Z Velvar do Roudnice je velmi malá, dělí nás taková pomyslná hranice. Dále se s příspěvkem přihlásil podplukovník Urbánek Vratislav. To byla samotný sněm starostů, který se konal v Bohušovicích na jaře, nebo jestli si vzpomenete, minulý týden se zúčastnit. Proto mě pověřil předat starostovi města a přečíst zde jeho dopis k vašemu výročí. Vážení přátelé, s nevšedným potěšením a radostí jsem přijal vaše pozvání na oslavy 130 let činnosti sboru dobrovolných hasičů ve městě Roudnici nad Labem a na oslavu lidského konání ve prospěch jedince a společnosti. V další části slavnostního zasedání dochází k předání uznání, cen a medailí. Jako první čestné uznání bylo předáno Jaroslavu Láskovi a jeho manželce za dlouholetou službu ve sboru dobrovolných hasičů v Roudnici nad Labem. Pojď. S blahopřáním se přidali i hosté slavnostního zasedání a byly jim předány jako další ceny, a to dárkové koše.
bylo uděleno čestné uznání okresního sdružení hasičů. Naší organizaci, tedy Sboru dobrovolných hasičů v Roudnici, a městskému úřadu v Roudnici. Chtěl bych požádat místostarostu pana Válka, aby převzal toto čestné uznání pro městský úřad. Já teda musím jít Dále z jednotlivců bylo okresním sdružení uděleno čestné uznání za dlouholetou práci s mládeží v naší organizaci panu Miloši Hrnčírovi. Žádám ho, aby představil. Já bych chtěl připomenout, že Miloš Hrnčík, mimo to, že je členem naší organizace a staral se ale to výchovu mládeže v naší organizaci, tak už několik let působí jako velitel dobrovolného hasičského sboru v dnešním ROSu. On se ten ROS několikrát přejmenoval. Dále bylo ještě čestné uznání uděleno panu Václavu Láchovi za dlouholetou práci jak v ROSu, tak v naší organizaci, ale Václav Lácha se musel z nutných rodinných důvodů vzdát, takže tu dnes není a toto čestné uznání bude předáno dodatečně. Máme zde celou dobu členů, kteří se určitou dobu let podílejí na práci našeho sboru. Byla proto za 10 let práce udělena okresním sdružením medaile panu Ludvíku Podovi, Marii Udělové, Marcele Podové, Evě Hranové, Rostěvi Kožarskému a Petrovi Šťastnému. To ještě Máček. Nemá skýbu. Nemá. Medaile předává starosta okresního sdružení hasičů Litoměřice Libor Frank. Dále se s gratulací připojil místo starosta městského úřadu Vojtěch Válek. Vladislav Slavík, Jaroslav Kutnohorský, dále je to Václav Blacha, ale ten není přítomen, to už se nemlouvá.
Dále je to Vladimír Kučera, starší Vladimír Rámeš. Nyní jde o ocenění za 20 let služby ve sboru dobrovolných hasičů. Opět vyznamenání předával pan starosta okresního sdružení hasičů Libor Frank. Mezi takzvané pamětníky už můžeme řadit ty, kteří mají za sebou 30 let práce v našem sboru a obdrží tedy službu za 30 let úspěšné práce. A jsou to Miloš Hrnčík, Rudolf Kužel, a náš velice dobře známý Josef Lizovický. Který už se pomalu řadíme k těm kmetům. Jaroslav Láska a já už máme za sebou 40 let u těch hasičů. Jo. Děkuji za to, že jsi mě na to přiváděl jako trojku a strojníka v Ruska. Děkuji. Jenom pan Medaile za příkladnou práci byly okresním sdružením uděleny Vladislavu Slavíkovi, Vladimíru Rámešovi a Ludvíku Podovi. Medaile opět předává starosta okresního sdružení hasičů Litoměřice Libor Frank.
Josef Lisovický a Miroslav Hera. Nyní se jedná o udílení medaile za zásluhy. To je tedy z těch ocenění všechno. Já všem, kteří byli oceněni, upřímně blahopřeju a věřím, že to ocenění, které se dostalo, bude pobídkou do další práce. Teď mi dovolte, abych ještě předal slovo mému Piáskovi. Jako poslední udílení bylo dárkových košů, a to Miloši Hrnčířovi a Františku Zdeňkovi. Při těch 150. Dělali, že se nám
Proč je pes nejlepším přítelem člověka? Protože člověk má rád Gambrinus, nejprodávanější české pivo. Nalej si. Gambrinus, každodenní radost. Věkově nejstarším členem místního sboru dobrovolných hasičů je pan Jaroslav Láska. Pane Lásko, u hasičů jste od roku 1952. Víc než 40 let. Zkuste těch 40 let tak nějak schrnout do pár okamžiků, jestli se vám to povede. No, bylo to celkem dobrý, šlo to dobře. Vykračovalo to, my jsme se tam znali, že jo, Jelda Singer ten šéfoval tam, no a tak na základě toho jsem právě přišel k tomu do dobrovolných, jsem se dal. No jenomže, jak jsem říkal už předtím, jenomže 55. řekli, budeš dělat celý finance, jak tady, tak ještě pro okres. Takže jsem řekl, no pro okres to dělat nemůžu, poněvadž já nevím, jestli ten příští den budu v Roudnici, anebo v Polsku, nebo v Německu, až jsem musel jezdit takhle. Zase služebně, samozřejmě. No a takže to byla velká zábava, to byly náhradní díly a to bylo něco. To nebylo moc hezký. No, až to tam od nich dobejvat vždycky. Oni to třeba potvrdili. No a když jsem přijel do Německa nebo jinam, tak řekli, no my to zatím jako nemáme. No a mohl jsem je zase domů. Takže nic pěkného to nebylo. Dokdy jste si tak aktivně působil? Jo? A tady to bylo celkem. No, tak potom já jsem tam, než dělat něco jiného, tak jsem jim jezdil. No ale teda jezdilo se. Tak, jak se má jezdit. Jo. Jak se houká, tak se jede. Naplno. To se nedalo jinak dělat. No. No. Takže převedeme se, můžeme to srovnat třeba dnešní dobu a tu dobu, kdy jste aktivně jezdil k ohni. Jak to vypadá? Je ten rozdíl markantní? No, já myslím, že tak není. Bylo toho víc teda dřív. To jako řeknu. Větší dřina? Větší dřina. Byla. No. No, a jak... dne v noci prostě, nebo když jsem byl ve fabrice, že jo, jak se zahoukal, tak jsem šel. To jsem měl povolený, to jsem se z nikoho neptal. Jo, buď to tam sebral kluka, řidiče, jo, a říká, hele, odvez mě tam. A jak se vám líbí dnešní oslavy? O, dneska je to pěkný. To tak nebejvalo, že? Akorát těch 120. no tak to se tak dělalo. Pamatujem. No, takže to se tak jako odbylo trošku, no ale tady to je daleko lepší. Daleko. Já si myslím, že by to mohlo stačit. Pane Lásko, já bych vám rád popřál hodně zdraví, to hlavně, děkuji. Abychom se ještě mohli setkávat spolu a těžit i z vašich zkušeností. Já bych jako byl taky rád, poněvadž zatím je mě, kolik, 74. No, zatím to jde, že jestli to půjde tak dál, bylo by to dobrý, no, já jsem nakonec srdcář teď, jo, to mě jako poslal do invalidního důchodu, tak jsem jim poděkoval, říkám, ono mě nic takhle není, běhat a to můžu vždycky. No jo, ale doktoři jsou doktoři, ty toho vědí víc. Takže popřejeme i tomu vašemu srdíčku, aby dál bylo pro hasiče. No. Díky vám za rozhovor. Děkuju taky. Ukázku nejstarší požární techniky, takzvané koňky, stříkačky, které byly tahány koňmi a které byly obsluhovány lidmi, ne motory, kde se muselo pumpovat, a to dosti namáhavě. Ta stříkačka první je z Předonína, což je obec nedaleko a je z roku 1909. Ta konstrukce vlastně už je podobná. Vidíme zde ještě proutěný sací koš.
bronzové válce. Prostě ty stříkačky byly na tehdejší dobu velice technicky vyspělé a je jenom s podivem, jak si hasiči dokáží udržet tyto skvosty do dnešních dob. Vidíme teda zde i savice, kterými se nasávala voda z vodního zdroje sem do té nádrže, odkud pak probíhalo vlastní pumpování. Zde jsou písty, které vodu vyháněly potom do dopravního vedení a potom k vlastnímu zásahu. Ta práce těch hasičů tehdy byla velice namáhavá, to pumpování rozhodně nebyla žádná legrace. A další takzvaná koňka je z obce Lipkovice, což je rovněž obec nedaleko od Roudnice. Na první pohled je vidět, že je ošetřována skutečně důkladně. I zde vidíme savice, jako u předchozí stříkačky, proutěný sací koš. Tato stříkačka je z roku 1901, to znamená její 94 let. Dokázala při plném výkonu hasičů v tehdejší době dát 60 litrů za minutu, což je úctyhodný výkon. Ta konstrukce jinak je podobná, zase se přiváděla voda z vodního zdroje nějakým způsobem do této nádrže, kde pak písty se nasávala voda ven do dopravního a útočného vedení. Ta konstrukce je zhruba stejná na takovém tom kočárovém typu, kde vzadu za kozlíkem je umístěna nádrž a písty a potom vlastní ten čerpací, dá se říct, pumpovací mechanismus. Poslední a nejstarší koňkou je tato stříkačka, která je z obce Černouček, rovněž tady z Podřibska. A jak vidíme sami, je tam uveden letopočet 1881, to znamená 104 let má už za sebou. Konstrukcí se opět neliší od těch jejich dvou předchůdkyň. Zase kočár nebo drožka, kde je naložena nebo připevněna nádrž, pumpovací zařízení, písty, ten princip je naprosto stejný. Vím, že stříkačky tohoto typu ještě v 50. letech byly na různých obcích a využívaly se třeba při čerpání vody ze sklepů. Při menších zátopách se využívaly, ale skutečně ta práce s nimi byla velice namáhavá. Ještě bych chtěl připomenout, že asi každému se vymaní otázka, jak to bylo s přípřežemi, tak podle tehdejších předpisů, ať už obecních nebo státních, muselo být stanoveno předem koňská přípřež pro stříkačku v případě požáru. Takže i sedláci nebo majitelé koní měli uloženo, že v případě požáru poskytnou koňský potah pro stříkačky tohoto typu. A další lahůdkou v té historii je automobilová stříkačka 16 dobrovolného požárního sboru nebo hasičského sboru ze Zlonic. Sami vidíme z roku 1929. Je to Škoda Stratilek 1,5 litru. Dodnes teda je funkční, mašina chodí. Je tam taková zvláštnost, potom až kamera najede, že pedály, které tam jsou, nejsou uspůsobeny tak, jak jsme zvyklí od pravé ruky. Plyn, brzda, spojka, ale krásně udržovaným strojem je stříkačka PS6, což znamená požární stříkačka a její čerpadlo dává 600 litrů v minutě. Sboru dobrovolných hasičů v Zahořanech.
Tato stříkačka je z roku 1936, to znamená, příští rok by měla jít do důchodu, příští rok jí bude 60 let. Na první pohled je patrno, že péče se jí dostává skutečně vzorné, vyleštěné veškeré komponenty, které se lesknout mají. Je to dekáva z roku 1936. Zase vidíme, že potom podobný startovací mechanismus jako u PS8 pozdější, kdy se touto pákou natáčela. Vidíme zde i originální savice a sací koš. Dále zde vidíme proudnice. Rovněž dobové, vzorně udržované. Proudnice slouží vlastně k usměrnění proudu vody na požářiště. Jinak těžko už asi k tomu, co lze říci. Samozřejmě, že stroj je i dnes po těch téměř 60 letech je funkční. A posledním ukázkou je vozidlo, které má v majetku požární stanice v Roudnici, rychlý zásahový automobil. Tento automobil slouží pro vyprošťování osob a pomoc osobám při dopravních nehodách. Je na podvozku Tatra 623. Na podvozku Tatra je proto, že Tatra jednak je rychlý vůz a také silný vůz, tak aby dokázal udržet rychlost při zatížení, které veze. Je vybaven vším potřebným, co k takovému zásahu je nutné, a mnohokrát již pomohl při dopravních nehodách, kdy bylo nutno vyprostit osoby, které zůstaly zaklíněny v automobilu a nemohly ven. A vidíme zde část vybavení tohoto vozidla, kterému dominuje kompresor, kterým hydraulická jednotka, která potom pohání další zařízení, která se připojují, jako jsou nůžky rozpínací, nůžky, které dokáží přestřihnout sloupek karoserie, které dokáží odstřihnout střechu, tak, aby osoba mohla být vyproštěna co nejdříve a nejrychleji. Jsou zde hasicí přístroje pro uhašení požáru vozidla, protože hodněkrát nebo často při dopravních nehodách dochází k požáru a požáry v automobilech jsou velice rychlé, dochází potom ke ztrátám na životech. Jsou zde nutná zdravotnická zařízení. Za kompresorem vidíme, nebo za pohonnou jednotkou vidíme rozbrušovací pilu, jsou zde ochranné obleky, přilby se štítem, zkrátka vše to, co je nutno k provedení zásahu. A v kufru Tatry 623 vidíme další zařízení nezbytná pro účinný zásah. Máme zde oživovací přístroj a krční dlahy, které slouží k fixaci krční páteře při úrazu, které vznikají při nehodách. Dále zde vidíme vzduchový přístroj 2litrový, který slouží jednak pro oživení zraněného, jednak pro to, abychom mohli postiženého provést třeba kouřovou clonou, tak aby nedostal ten postižený žádné újmy.
výborný přístroj OXY, křísící přístroj, kterým vlastně nahrazuje dýchání z úst do úst, kdy postižený dostává kyslíkovou dávku do plic, nemůže vlastně dojít k jeho přefouknutí a tento přístroj již zachránil několik lidských životů. Nad ním potom vidíme nafukovací vak, který je na kouřové splodiny, to znamená, že se připojí k výfuku a vak se naplní kouřovými splodinami a nechá se zvednout vozidlo, slouží to vlastně i místo heveru. No a pak jsou zde další věci nutné pro úspěšný zásah, i to, aby nám zvědavci nechodili přes vymezené území, to znamená ty bezpečnostní pásy, abychom si vyčlenili území, za které by nemohl nikdo chodit, protože máme co dočinění a špatné zkušenosti s čumily. A poslední věci, která je zde, to jsou zase hydraulický rozpínák, kterým se rozevírá karoserie tak, aby postižené osoby se mohly vyprostit z automobilu. Nyní budou probíhat zde na náměstí ukázky zručnosti našich požárníků. Žebřík, který právě vidíme, se styčovat dosáhne do výšky 30 metrů. Jsou samozřejmě ještě vyšší žebříky i plošiny, jsou žebříky kolem 70 metrů, na které už se neleze tak jako na tento klasický, ale jsou tam různé plošinky, kabinky, tak aby cesta vzhůru byla to nejrychlejší a také proto, aby se hasič, který se dostává nahoru, aby mu zbyli potom síly na vlastní záchrannou činnost. Ono vystoupat jenom do 30 metrů stojí nějakou námahu. A vidíme stoupat po žebříku Luboše Koláře, který slouží v hasičském záchranném sboru Léčiva Praha, který by nám chtěl předvést něco toho lezeckého umění, kterému už jsou dneska hasiči cvičeni. To znamená v prací ve velkých výškách a i v podzemí, v štolách, dole, studnách, odkud všude jsou zachraňováni lidé. I k tomuto je nutno mít krom odvahy i speciální vybavení, lana, různé zanice, různé karabiny, nevíme se všichni všechna ta. Slaňování znamená sestupu hasiče po laně. Teď pravděpodobně se zase pokusí
by asi těžko vystačil s tím, co nás učili ve škole, ale musí na takovou činnost mít i speciální zařízení. Nezbytné kouslení z provazy, hladkyně uzlů, zahásíte levou nohou do podpruhu, a vidíme, že pomaličku začíná stoupat po laně. Že jsme viděli kratičkou ukázku toho, jak se lze dostat po laně dolů, stoupat. O to, že tato stříkačka asi ve 3 případech zasahovala při požáru právě tady v Roudnici nad Labem. Zřejmě při větším zásahu bylo nutno povolat posily a byla povolána i tato stříkačka. Dokáže při tom pumpování dávat až 60 litrů za minutu. A tato stříkačka je z roku 1901, to znamená její 94 let. Sami vidíte na úsilí, jaké rodin rozhodně nebyl nějak jednoduchý a že asi v té době teda nebyli žádní nazdárkové, to skutečně museli být chlapi šťastní, aby vůbec upumpovali to množství, které je zásahu třeba. Já vím osobně, že si to vidíme tam ještě i původní stavice, proutěný zadní koš, zkrátka oko má na čem spočinout po provedení té stříkačky. Velice hezké, velice zdržovaná. A viděli jsme na vlastní oči, že ta stříkačka je i po 94 letech stále funkční. Myslím si, že by si zasloužil i trošku potlesk. Na podvozku Škoda Stratílek a vzadu zadní část je stříkačka AS6.
tam místa řidiče, působení pedálů, kdy plyn není po pravé straně, ale je uprostřed mezi brzdou a spojkou. Takže pro řidiče dnešního soustiví se musíte vždy dávat veliký pozor, aby přišla ze třeba zabrzdit, nepřišlápl plyn, protože dnešní nějaké potíže do veřejní bavit. Které je důležité pro stavit narovnat a pak dosažení mělo být snadnější. Zřejmě nějaká závada na těsnění nebo na šroubení. To klasické hasičské oblečení, ale hasičce proti těmto látkám i výzbroji. Vidíme teď chlapce z hasičského záchranného sboru ze Fabritětí a místní dobrovolné hasiče, kteří se oblékají do těch obleků, ve kterých pak vypadá jako mimozemšťaní trochu. Žárová lesová úprava není samoučelná, je pro odraz těch tepelných paprsků, tak aby nepronikaly až k tělu hasiče. Dříve se používaly asbestové obleky, které již několik let se používat nesmí, vzhledem k tomu, že asbest obsahuje karcinogeny a způsoboval rakovinu plic. Proto bylo překročeno a jsou vyvíjeny stále nové obleky. Do struhu bývá používáno zlacené sklo, kdy ten zlatavý povrch zase odráží pálavé teplo a paprsky, které chrání a zrání. Další oblek, který je tam patrný, je onen kanárkový žlutý. Prostě tě nejezdí tady na tom kole. Kdy je tam ten kanárkový žlutý oblek, to je přetlakový oblek pro zásah prostředí s jedovatými nebo nebezpečnými chemickými látkami. A to je oblek švédský Trelleborg, takže tady vidíme malou takovou protichemickou módní převízku, kdy vidíte, jak se nám to žlutem začíná pomalu nafukovat. Jo, ne, že by to dělal schválně, ale to je děláno, takže který vyděkuje právě do toho prostoru toho obleku a začíná se nám trochu ta oblova, ta vzduchová vrstva ochrání a tepelně izoluje. Takže teď tam asi s úspěchem bude strašit pár dětí. A další oblek se nám tady někde pohyboval, když tam se za to vidím. To je opět protichemický oblek SOCO, stejným použitím proti různým nebezpečným chemickým látkám. To, co máte na zádech, prosím vás, je stroj. Proto teda to nápadný vlak na zádech. A vidíte, jak se začíná už turbulentovat tím vzduchem, který vydechuje. Takže za chvíli bude připomínat takového žlutého chrobáka. A ten vzduch jej teda izoluje od místního dobrovolného hasičského sboru.
připravíme se na další ukázku, ta bude divácky velice efektní a to bude ukázka hašení pomocí ručních hasicích přístrojů a předvedou nám opět z Roudnice a ze Stepaku dětí. Takže v Teplesové nádraží za chvíli bude zapálen oheň a první ukázka, která vám bude předvedena, bude neúčinná. Bude to důkaz toho, jak je neúčinné hašení ropných produktů, to znamená v našem případě benzínu či nafty, vodou. Uvidíte teda, co udělá s tím ohněm, pokud o uhašení vodou. Potom teda budou předvedeny hasicí přístroje, které jsou právě určeny pro likvidaci požáru ropných produktů. To znamená, ještě jednou opakuji, v našem případě nafty nebo benzínu. Takže vidíme za tudy hasiče pro ně netypické akci, kdy teda oheň nelikvidují, ale zakládají právě. Broke right through my best defense, and I didn't stand a chance. All we did was just a glance. Right from the start, you went straight from my heart. Tady je základ vodním hasicím přístrojem, jeho náplní je voda, prosím vás, vidíte, jak to nemá žádného úspěchu, zvláště potom při větším rozhoření, kdy ta teplota už dosahuje vyšší hodnot, voda se nám stačí odpalit a zásah je neúčinný. Chlapci zřejmě vedení obavou o vaše zdraví, ošacení, nechtějí oheň nechat více rozhořet. Další přístroj, který je předváděn, je práškový přístroj, který je velice účinný. Vidíte sami, a takže toto je nepůvod hasicího přístroje práškového, kdy někdy hasiči a bohužel využijící diváci mají své plynářský kůžňů, ozvalí kapaly, výborně se s ním hasí zařízení pod proudem a úspěchem se s ním hasí i potraviny, protože nám potraviny neznehodnocuje. Ten sníh, pokud vznikne, nám přechází okamžitě ze skupenství pevného do skupenství plynného a potraviny nepoškozuje, takže zásahem s tímto přístrojem dopravní havárie. Kdy bude simulován požár v dopravním prostředku, který má být uhašen vysokotlakovou vodou. Ukázku v té prvé fázi hašení vysokotlakovou vodou budou předvádět členové. Tlak té vody je obrovský, uvidíte i jiné uspůsobení provodnice, která připomíná samopál a ten tlak té provodnice je kolem, já to budu uvádět pod starou, 20 atmosfér. Takže ten zásah tou vodou, i když to tam rovné produkty je účinný, protože ten obrovský tlak a obrovská rychlost té vody nám plame doslova tento zásahy vysokým tlakem. Požáry dopravních prostředcích se šíří velice rychle, když si představíte automobil, tak vlastně jediné, co
tam nehodí. To jsou rozpínací nožky, které mají odplátit nevedené. Prosím vás, pro vaši informaci schválně. Jaký dneska je? Jako křen. Jenom ten vrchní je takovej divnej. Divnej on je, ale pivo točí nejlepší. Jo, pivo je skvělý, ale ten vrchní Je takovej divnej. velkopopovický kozel. Pivo přímo od kozla. Je možnost vidět, jak se kroutí vede pod tlakem rozpínacích mužek. Zase si vysokou možné z druhé strany, aby diváci na pravé straně vozidla nebyli omízeni. Já už tam teď vůbec nevidím. Ale pokračuje to, jenom to slyšíme. Ale tu dáme taky trošku do zádu. Nezbývá jiného. Takže takovýto vůz je výstroj požární stanice další vůz na podvoz Ford Transit je výstroj centrální požární stanice Litoměřicí. Tento automobil je vybaven navíc nízkými výstroji, zdravotnický nářadí pro poskytnutí prvé pomoci, různými pedacími a rozpínacími paky, i při použití stlačeného vzduchu nebo dokonce výfukových plynů se nechá automobil vyhnout bez toho, že by vlastně museli někde stát hever, nebo hledat místo pro položení heveru. A je také silné, aby to nebylo svojím, protože to cíle se má dobře vybavení tohoto vozidla, že by ho nějak vytvořilo spání. Já bych viděl, co se tam děje, zejména se to odvážení, to je vede. Došlo poslední čtyř a pravděpodobně ano, se výzkou a otevření techniky. Tady vidíte bez auta nasazení služit na kloupek. Ty to vlastně dokáží spolehli, jestli si jenom zažinou.
Takže vlastně nám jsem teďka udělali docela příjemný sportáky. Pak zpět autodor. Hej, tady to vezmi na a plně to postačuje pro potřeby závodu. Přístroje nebo vozidlo malinké, široké vejde a vy, který to znáte rozhledovat, přepamovat různé uličky, vytáčet a to je velice složité. Multikára vyjde suverénně až do výrobní haly a může zasáhnout. Vejde se do nákladního výtahu prostřed. Je to vozítko, které hasičům tam plně vystačuje a dobře slouží. A toto je... A toto je připraveno za ním, za touto multikárou, která je ještě vybarvena vzduchovými přístroji se hvězdami. Za ním je agregát na lehkou pěnu, který právě nám vyrobí ono lehkou pěnu. Takže to tady bude za chvíli vypadat jako pohádce hrnečková. Kdy právě v tomto zařízení dochází k tomu obrovskému napěnění, rozcviku světidla, jsou pravoucí a vidíte sami, co nejčastěji při takovýchto příležitostech, zkrátka, kdy se sejít ven, a ne za okolností, kdy se sejít musíme. Ještě jednou vám všem děkuji za pozornost a těším se při nějaké podobné příležitosti zase na shledanou.